Rybníkářské řemeslo odjakživa žilo v symbióze s přírodou. V českých zemích má staleté kořeny. Pokusme se je hledat a odvodit z nich, co živého a moudrého přetrvalo do dnešních dnů. První primitivní chovy ryb v přehražených potocích a říčkách byly spojeny s dávnými kláštery. Ryba totiž nebyla považována za maso a byla tedy tolerována v nesčetných postních dnech. Kapr měl v tehdejší době výsadní postavení, nejen rychle rostl a byl velice plodnou rybou, ale především vyhovoval postním regulím. Dávné začátky českého rybníkářství můžeme hledat v 9. a 10. století. První písemné doklady hovoří o branském rybníku ve Žďáru nad Sázavou, postaveném v roce 1263. Na konci 13. století byly již rybníky součástí feudálních panství. Mezi nejstarší doložené z té doby patří rybník Ratmírov na Jindřichohradecku, rybníky Vyšebrodského kláštera a na Netolicku. S panováním Karla IV. Začíná rozkvět rybničního hospodaření. Císař pochopil význam rybníků nejen pro produkci ryb, ale i pro hospodaření s vodou v krajině. Dokládá to i pasáž z jeho majestátu městům a stavům. Pilně stavěti rybníků, jednak aby bylo postaráno o hojnost ryb pro výživu lidu, dále pak, aby se půda co možná využitkovala. Zejména, aby se voda z bahněsek a močálů v nich mohla nashromažďovati a za účinku slunce a teplých větrů odpařovati a jako vodní pára na okolních rostlinách blahodárně působiti. Při náhlých přívalech přebytečnou vodu udržovati a jejich vody také k pohonu mlýnů a hamrů používati. Rybníky v době Karlově staví nejen šlechta a kláštery, ale i města. Vznikají i rozlehlá vodní díla, jako například rybník Holná na Jindřichohradecku nebo velký rybník Udox, dnešní Máchovo jezero. Hodnota rybníků byla vysoká. V polovině 14. století byl větší rybník oceněn na 600 kop českých grošů. Za tuto částku si feudál mohl koupit dvě nebo tři vesnice i s podaným lidem, půdou a vším inventářem. Na Třeboňsku, Jindřichohradecku, Vodňansku, Blatensku, ale i v okolí Plzně a jinde začaly vznikat ucelené rybniční soustavy. Odhaduje se, že koncem 14. století bylo na našem území celkem kolem 75 000 hektarů rybníků, to je o polovinu více, než činí současná výměra. Způsoby chovu ryb byly v oné době velmi primitivní. V každém rybníku byla obsádka od matečných ryb přes plůdek až po konzumní rybu. Ta se částečně odlovovala, ovšem výsledná produkce byla výhradně otázkou vlivu přírody. Rybníky byly nedotknutelné i v dobách válek. Vypovídá o tom vojenský řád podkomořího království českého z roku 1413. I ten rybníkov malých, ani velkých, ani haltéřou žádný, aby nekopal. Ani také v nich lovil, ani jich spouštěl, leč by komu hejtmani rozkázali. Koncem druhé poloviny 15. století vstupuje české rybníkářství do svého zlatého věku. Nositelem pokroku v této oblasti se stává šlechta, především Pernštejnové a Rožmberkové. V ucelených rybničních soustavách se výrazně mění systém hospodaření. Rybníky se dělí na tři skupiny. Rybníky trdelní pro výtěr kapra a odchov ročního plůdku. Rybníky na výtah, to je pro odchov dvouleté násady. Rybníky na výrost, kde se ryby chovaly další dva roky až do výlovu. Na rozhraní 15. a 16. století bylo nejvýznamnější rybniční oblastí Polabí. Vilém z Pernštejna, tehdy nejbohatší český feudál, zde vybudoval rozsáhlé rybniční soustavy. Zvětšil i rybník Čeperku, dnes již zaniklý, který byl ve své době největším rybníkem s plochou kolem 1000 hektarů a předčil i dnešní Rožmberk. Vilém z Pernštejna významně zasáhl i do vývoje jihočeské oblasti.
Na svém panství Hluboká nad Vltavou vytvořil ucelenou soustavu, jejímž jádrem se stal rozšířený 500 hektarový bezdrev. Koncem 15. století se v jižních Čechách začínají prosazovat rožmberkové. Za pana Boka vznikly první velké rybníky na Třeboňsku, roku 1492 Starý Koclířov, roku 1495 Ruda, v letech 1503 až 1505 Velký Tysý. Tady se již objevují jména velkých stavitelů rybníků. Chronologicky prvním byl Štěpánek Netolický, jeho tvář žel neznáme. Pracoval od roku 1505 pro Petra z Rožmberka. Jeho dům na Třeboňském náměstí stojí dodnes. Mimořádného ocenění zasluhuje Štěpánkova odvážná stavba 46 kilometrů dlouhé zlaté stoky. Sloužila k nahánění a vypouštění četných rybníků a k dopravě stavebního materiálu, byla zdrojem energie pro 18 mlýnů. Dodnes je toto mistrovské vodohospodářské dílo tepnou třeboňského rybníkářství. V roce 1516 předložil Štěpánek Netolický návrh na vybudování rybniční soustavy na Třeboňském a Novohradském panství. Jeho činnost se však neomezovala jen na stavitelství. Stejnou měrou se věnoval i zdokonalování chovu ryb. Kolem roku 1520 se psal i podrobný řád lovení rybníků. Jeho rybníky byly mělké, teplé a vynikaly úrodností. Jen na Třeboňském panství zanechal Štěpánek svým následníkům 9 velkých a 37 menších rybníků. Ve Štěpánkově stínu trochu zanikl další vynikající rybníkář Mikuláš Rutard z Malešova. Ten se vyučil u Pernštejnů ve východních Čechách. Své poznatky pak uplatnil při stavbě rybníků v okolí Chlumu u Třeboně na panství krajířů z Krajku. Během 6 let zde vybudoval rozsáhlou soustavu rybníků, k níž dodatečně připojil i známý Staňkovský rybník. Chov ryb byl v polovině 16. století již vyspělý. Například rybník Dřemliny na Vodňansku dával v té době až 220 kg ryb z hektaru. Cena ryb také klesla. Slepice tehdy stála kolem jednoho českého groše, kopavajec 2 groše, stejně jako kapr. Ryby bývaly na jídelníčku často. Na Třeboňsku si například čelátka vymínila, že je smí dostávat k jídlu jen 2x týdně. Rozvoj rybníkářství se odrazil i v hospodářské literatuře. Největšího významu dosáhl spis o rybnících, jehož autorem byl olomoucký biskup Jan Skála z Doubravky, řečený Dubravius. Jeho dílo se stalo skutečnou učebnicí chovu ryb. Z ní se zhruba 400 let učila rybničnímu hospodaření celá Evropa. Po roce 1550 intenzita výstavby rybníků polevila. Nové rybníky bylo nutno situovat do méně vhodných míst, stavební náklady byly vyšší. To si mohla dovolit jen ekonomicky silná šlechta, jakou byly Rožmberkové. Ti ve druhé polovině 16. století zahájili v jižních Čechách druhou etapu výstavby rybníků. S ní je spojena osobnost výjimečná, odvážná, podnikavá, ale také rozporuplná Jakub Krčín z Jelčan. Do rožmberských služeb vstoupil v roce 1561 jako 26-letý. O rok později se stal purkrabím na Krumlově. Svému pánu Vilémovi z Rožmberka prokazoval organizátorsky obdivuhodné a ekonomicky promyšlené služby. Byl však také nepřiměřeně tvrdý k podaným a škodila mu nezřízená touha pomoci. V roce 1569 jej Vilém jmenoval regentem všech rožmberských panství. Roku 1571 zahájil Krčín v těsném sousedství Třeboně výstavbu velkého rybníka. Vilémovi z Rožmberka o něm poslal tuto zprávu. Vaší milosti oznamuji, co se toho rybníka dotýče, že jsem jej již dokonce vyměřil a vůkol, jak široce a daleko to pitě bude, měrami obešel, a tak jsem to našel, aby ta hráz o jeden loket vyšší se udělala, že by ten rybník cerkvičný zouplna v tom rybníce byl. Vpravdě, milostivý pane, kdyby se to tak udělat i mělo, nevím, aby který rybník na tom panství tomu rybníku roven byl. Jakub Krčín z Jelčan. S
Výstavba rybníka byla velice obtížná. Krčín jej nazval Nevděk, teprve později byl přejmenován na Svět. Hráz byla postavena na bahnitém podloží a je vrcholem Krčínova stavitelského umu. Krčín sám Vilémovi napsal, že nebylo podobné k víře, aby ta hráz mohla na tom bahně dodělati se k té míře. Současně pracoval na výstavbě či rekonstrukcích dalších rybníků. Roku 1571 zahájil stavbu rybníka z Polského, přestavil rybníky Dubenecký, Skutek, Naději a Potěšil, rozšířil Opatovický, Záblatský a Dvořiště, spojil rybníky Žabov a Ptačí Blato, další nově vzniklý rybník pojmenoval po sobě Krčín. Jeho gigantické dílo bylo však stále ještě před ním. O výlovech rybníků i prodejích ryb posílal Krčín zprávy svému pánu, Vilémovi z Rožmberka. Co se lovení rybníka Svět dotýče, vaší milosti oznamuji, že se nám, děkuje pánu bohu, dobře daří a již jest z něho kaprů vysazeno 1224 žberů. Na žádném rybníce tak mastných kaprů, jako na něm, jsme nenašli, a větší štik. Kupců máme dostatek. A opět se nám letos velký počet ryb pro ty kupce nedostane. A proto samý jest slušný, abyste vaší milosti některý rybník ještě přidělati, poručiti, ráčili. Ve středu po svatém Šimonovi et Judovi 1583. Jakub Krčín z Jelčan. Ve snaze zmírnit opakované záplavy na Třeboňsku rozhodl se Krčín vybudovat rozsáhlý rybník, který by byl schopen pojmout jarní povodňové vody řeky Lužnice. Chtěl vytvořit dílo, jež by nejen reprezentovalo Rožmberky, proto rybník dostal jméno Rožmberk, ale i navěky připomínalo jeho osobu. Krčín si byl dobře vědom náročnosti stavby, a 10. května 1584 v předvečer zahájení prací píše Vilému z Rožmberka. Zítra, jak milý Bůh dopřeje, položím základ k rybníku Rožmberskému s veselou myslí a bez bázně. Bůh ráčiš vaší milosti tento podnik žehnati. Rožmberský regent si uvědomoval, že samotný rybník jarní povodňové vody zvládnout nemůže. Souběžně proto zahájil stavbu 14 kilometrů dlouhé nové řeky, aby spojila Lužnici s Nežárkou a odváděla vodu mimo rybník. Už v listopadu 1585 oznamuje Krčín, že stavba je dokončena. Oznamuji vaší milosti, že jsem pomocí Boha Všemohoucího řeku Lužnici do Nežárky převedl, kdežto se tyto včera spojili. Nechť to vaší milosti jen ku prospěchu slouží. Musím se též přiznat vaší milosti, že tato nová řeka mé šediny valně rozmnožila. Stavba vlastního rybníka Rožmberka trvala 6 let. Denně na ní pracovalo až 800 dělníků. Ti jako mzdu dostávali 4 až 6 grošů denně a k tomu chléb a ovesné pivo. Po prvním zřejmě předčasném napuštění rybníka se ještě neutuhlá hráze začala bortit. Na opravu musely být povolány stovky podaných. Krčín nedlouho potom rožmberské služby opustil a usadil se na svém sedlčanském statku, který za své služby od Viléma z Rožmberka obdržel. Zemřel roku 1604. V 16. století existují v Čechách již tisíce rybníků. Dokládají to staré rukopisné mapy s přesnými popisy, například mapa rybniční soustavy na Žirovnickém panství, rybniční mapa Jindřichohradecka, Nové Bystřice, Chlumeckého panství, Červené Lhoty či Vodňanska.
Nicméně čas zlatého věku českého rybníkářství se začal pomalu naplňovat. Končila doba výstavby rybníků i rozmachu chovu ryb. Evropu zasáhla 30letá válka. Vedle lidského utrpení přinesla také vyrabované a zničené rybníky, úpadek chovatelských znalostí a hospodářské změny, jež rybníkářství nepřáli. Hlad po zemědělské půdě vedl k hromadnému rušení rybníků. Teprve druhá polovina 19. století znamená mírnou renesanci rybničního hospodaření. Oživila se poptávka po rybách. To zvýšilo jejich ceny a podnítilo chovatele k další práci. Koncem 19. století pak do rybníkářství pozitivně zasáhlo několik osobností. Jejich zásluhou se chov ryb začal rychle zotavovat. Z nich je třeba připomenout Václava Horáka, fišmistra a od roku 1863 ředitele třeboňského knížecího velkostatku, ale zejména pak vynikajícího teoretika i praktika Josefa Šustu. Jeho základní dílo o výživě kapra a dalších rybničních ryb, vydané poprvé v roce 1884, dodnes patří mezi přední české vědecké práce z oboru rybářství. Ještě dnes je Šustovo jméno vyslovováno domácími i zahraničními odborníky s úctou a obdivem. Do začátku 20. století vstupuje pak české rybníkářství jako hospodářsky konsolidované odvětví produkující ročně kolem 2500 tun ryb, z nich zhruba 2/3 byly prodávány do zahraničí. Český kapr v té době ovládl evropský trh sladkovodních ryb. Rybníkáři tak mohli prakticky ovlivňovat jejich cenu. První světová válka ovšem zbrzdila tento úspěšný vývoj, a to především přerušením obchodních kontaktů. Produkce ryb klesla na polovinu a ke zlepšení situace nedošlo ani po vzniku Československa v roce 1918. Obrat k lepšímu nastává až po roce 1926, zejména díky některým legislativním opatřením podporujícím obchod s kaprem. Druhá světová válka přirozeně opět s českým rybníkářstvím otřásla. Krátce po ní se však celý obor poměrně rychle zotavuje a český chov ryb kvalitativně vyzrává. Nesporně tomu byl nápomocen rybářský výzkum, založený sice už začátkem 20. let, který ale teprve nyní začal přinášet konkrétní výsledky a odpovídat na aktuální chovatelské problémy. Souběžně s tím svou významnou úlohu sehrálo i rybářské školství. Založeno bylo těsně po vzniku Československa a vychovalo řadu schopných, dnes bychom řekli manažerů, kteří se osvědčili v praxi při řízení rybářských podniků. Samotný rybniční chov se výrazně proměnil. Díky novým vědeckým poznatkům se zavedly do praxe převratné chovatelsko-technologické postupy. Poprvé se hovoří o intenzifikaci výroby a o nových doplňkových druzích ryb. Tradiční rybníkářství začíná dostávat nový obsah, včetně aspektů ekologických. Tento pojem se však v tehdejší době pochopitelně ještě nepoužíval. Tady někde pak probíhá ona těžko definovatelná hranice mezi historií a současností českého rybníkářství.
a žinatý terén pokrýval v minulosti část České kotliny i mnohé moravské oblasti. Když člověk začal kolonizovat tuto krajinu, nemohl na takových místech vytvořit úrodná pole a louky. A tak začal stavět nejprve jednoduché umělé vodní nádrže, později rozsáhlé rybníky. Člověk přitom mimoděk vytvořil kulturní krajinu, v níž plně respektoval její přirozené možnosti. Zároveň zachoval její vysokou ekologickou stabilitu, aniž by tím ohrozil svoje hospodářské zájmy. Takových moudrých zásahů do krajiny je na naší planetě velmi málo. Abychom pochopili dosah těchto slov, prozkoumejme společně život jednoho z tisíců rybníků, které vybudovali naši předkové. Rybník jako mělká vodní nádrž slouží především k chovu ryb. Jeho základním prvkem je hráz zadržující vodu. Rybníky naplňované jen srážkovou vodou se nazývají nebeské. Některé jsou průtočné, jsou to ty, kterými protéká přímo potok nebo řeka, ale nebývají příliš výhodné. Z hlediska zásobování vodou jsou nejvýhodnější rybníky napájené z obtokové stoky. Kapr do Čech nepřišel z Číny, jak se často traduje, ale oklikou z Dunaje. Tady jej v dobách Římského impéria lovili římští vojáci a jako velikou pochoutku posílali do Říma na stoly patricijských rodin. V dobách křesťanství se kapr stal postním pokrmem a díky tomu si získal mezi věřícími velkou oblibu. Kapr se prosadil i tím, že patří mezi velice plodné a rychle rostoucí ryby. Může se dožít úctyhodného věku až 40 let a dosáhnout hmotnosti kolem 30 kg. Rybník je domovem pro nesčetné množství nejrůznějších živočichů. Platí zde neúprostně přírodní zákony. Rybniční voda i dno jsou osídleny všudy přítomnými mikroorganismy. Patří mezi ně bakterie, rozkládající odumřelé rostliny a živočichy na jednoduché chemické sloučeniny. Bakterie tak stojí na počátku celé potravní pyramidy v ekosystému rybníka. Řasy a synice, souhrně nazývané fytoplankton, jsou mikroskopické jedno- nebo vícebuněčné vodní rostliny. Vyznačují se velkou různorodostí. Ke svému životu potřebují sluneční záření, ve vodě rozpuštěný kysličník uhličitý a minerální látky, které jim připravují již zmíněné bakterie. Činností nazývanou fotosyntézou řasy uvolňují kyslík, ten pak slouží k dýchání vodních živočichů. Vodní řasy jsou obecně důležité pro udržení rovnováhy plynů v atmosféře Země. Řasy v mořích a oceánech vyprodukují více kyslíku než rostliny na pevnině. V krátké exkurzi do mikroskopického světa řas můžeme ukázat jen několik zástupců z mnoha tisíců druhů. V této zajímavé vodní říši její rostliny využívají nejrůznější strategie vznášení ve vodním sloupci. Neméně pestré jsou způsoby rozmnožování. Mezi zelené řasy například patří i bičíkovec krásnoočko. Naší představu rostlin nabourává faktem, že vedle zelené barvy má červené oko, dokáže proměňovat svůj tvar a aktivně se pohybovat ve vodním sloupci. Potravně pro ryby je ovšem nejdůležitější zooplankton. To jsou mikroskopičtí a drobní živočichové vod a rybničního dna. S jeho výskytem a širokým druhovým spektrem ryby prospívají, s jeho mizením ztrácejí svůj základní potravní zdroj. Tato perloočka je typickým představitelem zooplanktonu, tedy mikroskopických a drobných živočichů, jejichž potravu tvoří v převážné míře řasy a synice. Typická je i tato larva buchanky. Mezi nejdrobnější zástupce zooplanktonu patří vířníci. Pomocí speciálního ústrojí se dokáží pohybovat ve vodním sloupci nebo ve vegetaci.
Nálevníci jsou velice důležitou skupinou drobného rybničního zooplanktonu. Jejich organismus je tvořen jen jednou buňkou, patří mezi významnou potravu raného plůdku. Do zooplanktonu patří i větší živočichové. Dravá larva komára koretra se neživí řasami, ale dokáže poškodit nebo i sežrat drobný rybí plůdek. Jinak je koretra oblíbenou stravou starších ryb. V koncentrovaném vzorku zooplanktonu se vedle perlooček vyskytují černé kukly komárů a červené larvy pakomárů. Mezi zástupce zoobentosu, tedy fauny dna, patří například beruška vodní. Vidíte ji více vlevo a larva muchničky. Společenstva bentosu jsou druhově bohatá. Patří mezi ně mimo jiné měkkýši, různí červy, především nítěnky, dále larvy a dospělci nejrůznějšího hmyzu. Mnozí dospělci vodního hmyzu, byť žijí převážně ve vodě, se dovedou pohybovat na suchu a dokonce i létat. To jim umožňuje přesun mezi vodními lokalitami. Tato dravá larva šídla ulovila na druhý pokus blešivce. Dalším dravcem vodní říše je larva potápníka vroubeného. Její kořistí se stala larva šídla. Do těla své oběti vypouští trávící šťávy, aby ji mohla vysát. Dospělý vodní brouk potápníka nosí na zadečku bublinu vzduchu, kterou využívá k dýchání. Tato znakoplavka dobře plave pod hladinou hřbetem dolů. Je také dravá. Klešťanka je menší než znakoplavka a plave hřbetem vzhůru. Živí se většinou řasami. Jehlanka válcovitá, poněkud připomínající suchozemskou pakobylku, žije ve vodě, ale na suchu patří mezi dobré letce. Jak je vidět, živí se dravým způsobem. Rybí plůdek, který na začátku svého vývoje prožívá nejnebezpečnější období svého života, je ohrožován jak různými vodními, dravými, bezobratlými živočichy, ale i většími rybami. Okružák ploský patří mezi jeden z mála druhů vodních živočichů, kterých se plůdek nemusí obávat. Rovněž pulci, kteří se sami často stávají obětí jiných dravců, nemilosrdně decimují rybí plůdek na počátku jeho vývoje. Pojďme nyní na hladinu, uklidnit se z toho neustálého koloběhu života a smrti. Měkké vodní porosty jako tento stulík žlutý poskytují rybám úkryt, ale i podložku při výtěru některých druhů. Na listech rostlin žije celá řada vodních živočichů sloužících rybám za potravu. Bíložravá ryba Amur bílý si dokonce ráda pochutnává přímo na rostlinách. Okřehek není na rybnících příliš vítaný, brání přístupu světla do vody a omezuje tím fotosyntézu. Řada vodních rostlin patří mezi chráněné druhy, jako tato šípatka a další druhy. Chráněný je žabník jitrocelový. Plavín leknínový je přísně chráněný. Kotvice je kriticky ohrožená rostlina. Kdo však šlápl na dně na její ostrý plot ukotvený v bahně, tak ji příliš v lásce nemá. Leknín bílý je králem mezi vodními rostlinami. Málo kdo tuší, že kosatec žlutý je původně bahenní rostlina, vyskytující se v bažinatých okrajích rybníka.
tvrdé vodní porosty, rákosí nebo orobinec chrání rybník před větrem a břehy i hráze před vlnobitím. Jsou také útočištěm celé řady živočichů, zejména ptáků. Tyto porosty však zmenšují produkční plochu rybníků a přispívají k jejich zabahnění. Proto je třeba udržovat jejich růst v souladu s produkční funkcí rybníků, samozřejmě s přihlédnutím k jejich vysokému ekologickému významu. Přirozený výtěr kapra probíhá v mělkých zarostlých částech rybníka od května až do první poloviny června při teplotě vody kolem 20 stupňů Celsia. Samci nazývaní mlíčáci pohlavně dospívají ve stáří 2 až 3 let. Samice jikernačky pak o rok později. Naše ukázka je z výtěru mníka jednovousého. Jikernačky při výtěru uvolňují jikry a mlíčáci samci na ně vypouštějí sperma u ryb nazývané mlíčí. Oplozené jikry mníků padají ke dnu mezi kameny, kde se z nich po 2 až 3 měsících vylíhne plůdek. U kapra inkubace trvá pouhé 3 až 4 dny. Kapří jikry se díky zvláštnímu lepivému sekretu zachytí na listech vodních rostlin. Zapadnou-li však do bahna, udusí se a zahynou. Výtěr probíhá ve skupině obvykle v ranních hodinách. Samice jikernačka vytře až několik set tisíc jiker, proto ji doprovází vždy několik mlíčáků. Velká většina kapří populace dnes pochází nikoli z přirozených výtěrů v rybnicích, ale z umělých výtěrů v rybích líhních. Lepivost kapřích jiker při inkubaci byla velkou překážkou v umělých líhních. Tento problém spolu s dalšími se však podařilo vyřešit. Díky tomu prakticky veškerá kapří populace v rybnicích pochází z umělých výtěrů. Váčkový plůdek vylíhlý z jikry vypadá asi po 30 hodinách takto. V tomto období dochází ke trávení žloutkového váčku. Plůdek se postupně proměňuje, až se nadechne a naplní plynový měchýř. Začne se aktivně pohybovat a schánět po potravě. Takřka po měsíci má plůdek tvar těla dospělého kapra. Základní potravou v tomto období života jsou vířníci nebo malé perloočky, později i větší příslušníci zooplanktonu a bentosu. Ve stáří jednoho roku dosahuje kapr hmotnosti 20 až 50 gramů. Dvouletý kapr už váží několik set gramů. Tříletý mívá hmotnost 1,5 až 2 kg. Rychlost růstu závisí na teplotě vody, množství a kvalitě potravy a v neposlední řadě též na genetických dispozicích. Rybí tělo není příliš členité, má hlavu, trup a ocas. Tělo je vystuženo pružnou kostrou s jemnými kostmi. Trup kryjí poměrně velké šupiny. U lysé formy z většiny těla šupiny vymizely. Pokožka je vybarvena slizovými žlázami, které produkují sliz, snižující odpor při pohybu ryby ve vodě. Kapr se pohybuje pomocí ocasní ploutve. Hřbetní a řitní ploutev slouží při pohybu vpřed jako kýl k udržování směru. Prsní a břišní ploutve se uplatňují zejména při lokálních změnách polohy těla. Plynový měchýř umožňuje rybě plynule měnit hloubku a také stát v různě šikmé poloze vůči hladině. Smyslů mají ryby 6, 5 stejných, jaké mají suchozemci, ale poněkud záhadný je smysl 6. zprostředkovaný takzvanou boční čárou. Je to vlastně echolokátor přijímající zvukové vlnění. Ryba se tak dokonale orientuje v prostoru i ve tmě či v zakalené vodě. Sídlem čichu jsou čichové jamky před očima. Vedle potravních věmů dokáže kapr cítit pach dravce ve své blízkosti. Chuťové pohárky mají ryby umístěny nejen v tlamě, ale i v jejím okolí, na vouscích a různých místech kůže. Ryba tedy ochutnává celým tělem. Ve vouscích a ploutvích jsou umístěny hmatové buňky. Rybí oko nemá víčka ani slzné žlázy, je přizpůsobeno vidění na blízko. Ryby dýchají převážně žábrami, částečně též kůží.
Ve středoevropských rybnících a vodách nežijí jenom kapři, ale i jiné druhy ryb. Výrazně se liší například tvarem těla. Mník jednovousý má hadovitý profil podobně jako úhoř. Protáhlý tvar je typický pro dravou štiku. Vřetenovitým tělem se vyznačuje pstruh a řada druhů kaprovitých ryb. Jiné druhy ryb mají tělo z boků silně sploštělé a vysoké, tak je tomu u karase a cejna velkého. Jednotlivé druhy ryb se liší i postavením ústního otvoru. Tento perlín a bolen mají horní postavení úst pro přijímání potravy z vodní hladiny. Amur bílý je bíložravou rybou. Plotice patří mezi běžné ryby evropských vod. Candát se vyskytuje jak v tekoucích vodách, tak i v rybnících, kde je významnou vedlejší rybou. Dravý okoun je pestře zbarvený. Lín naopak patří k rybám s tmavší, decentnější barvou. Úhoř bývá mnohdy černý jako uhel, spodní část těla má však světlejší. Ryby mají ve vodním prostředí i své nepřátele. Plůdek je potravou pro dravý hmyz a žáby. Větší ryby ohrožuje volavka. Dokáže dlouhé minuty bez hnutí stát v rákosí a trpělivě čekat, až k ní ryba připlave a pak blesku rychle udeří svým zobákem. Ještě náruživějším lovcem je kormorán velký. Ten na svou kořist nečeká, ale potápí se pod hladinu a jako torpédo útočí na ryby v jejich vlastním prostředí. Jeho ostrý zahnutý zobák dokáže smrtelně zranit i velké ryby, které není schopen z vody vytáhnout. Nejzdatnějším predátorem je vydra říční. Ta bezesporu stojí na vrcholu potravního řetězce rybničního společenství. Záleží však především na hospodáři, zda se rybniční ekosystém udrží ve stabilním stavu. Přezimování, rybáři říkají komorování, patří mezi nejkritičtější období v chovu rybničních ryb. V zimě jsou kapři uloženi v ložích na dně rybníka, v blízkosti protékající vody. Ta sebou pod led přináší potřebný kyslík a pomáhá odplavovat vydýchané zplodiny. Rybníkáři musí pravidelně kontrolovat situaci v rybníce. V případě, že by se snížil obsah kyslíku ve vodě pod únosnou hranici, musí rychle a účinně zasáhnout. Kapři se nacházejí v jakémsi zimním spánku.
Jejich fyziologické potřeby jsou silně omezeny. V této době nepřijímají potravu. Jak kapři pod ledem zimují a jak vypadají jejich lože v bahně, jsme se rozhodli natočit. Byl to první pokus v Čechách. Tohoto nelehkého úkolu se ujali potápěči z pražské vodní záchranné služby. Potápěči pod ledem musí být jištěni na dlouhém laně. Rybníkáři určili místo, kde kapři podle jejich zkušenosti zimují. Mělo by to být někde tady, ale kapři nejsou vidět. Ani v bahně nejsou zavrtaní. Potápěči tedy hledají dál. Potkávají se s ježdíky, ale kapry nenašli. Příroda si tedy své tajemství uchovala. Snad ho vydá příště. Zamrzne-li hladina rybníka, je nutné prořezat v ledu prohlubně, aby mohly odcházet jedovaté plyny vznikající rozkladem organických látek v bahně. Velmi dobře se osvědčily elektrické rozmrazovače. Nevelká vrtule vytváří ve vodě turbulence zabraňující zamrzání. Volná hladina umožňuje průchod slunečního záření do vody. Zlepšují se tak podmínky fotosyntézy a kyslík je uvolňován z rostlinného planktonu i za nízkých teplot. Ryby je třeba zabezpečit tak, aby mohly v klidu zimovat a vydávat co nejméně energie. Jinak se zvednou z lože a začnou v rybníce hledat příhodnější místo. Ztratí přitom hodně energie, ubývají na váze a mohou uhynout vyčerpáním. Zvednutí zimujících ryb často způsobuje vidra. Rybí obsádka před ní panicky prchá. V rybnících jsou ryby chovány ve velkých koncentracích. Dochází tak zákonitě k narušování biologické rovnováhy. Proto se většinou rybníky po podzimních výlovech nenapouštějí. Mráz zlikviduje případné choroboplodné zárodky. K tomu rovněž přispívá vápnění. To nejenom dezinfikuje dno, ale upravuje i nepříznivé parametry vody. Jarní tání je pro rybníkáře signálem k zahájení prací. Začínají se nahánět, tedy napouštět, dosud prázdné rybníky, upravuje se vodní režim komorových, tedy přezimovacích rybníků, a připravují se jejich výlovy. Zvýší-li se teplota, probudí se kapři ze zimní strnulosti a začínají po 5 měsících hledat potravu. To je doba, kdy je ryby nutno odlovit a nasadit do produkčních rybníků k dalšímu chovu. Jarní výlovy jsou náročnější operací než ty podzimní. Ryby jsou po zimě zesláblé a musí se s nimi pracovat se zvýšenou opatrností. Každá ryba je zatříděna do odpovídající skupiny. Rozstříděné ryby jsou rozvezeny do připravených rybníků. Zde mají prostor a mohou začít vyhledávat potravu. Rozmnožování kaprů se dnes provádí umělým výtěrem. Celý biologický proces je plně pod kontrolou rybáře chovatele. Na rozdíl od pstruhů vytíraných uměle již v 19. století, u kapra se tato metoda podařila propracovat až v 60. letech našeho století. Výtěr začíná odebráním jiker. O
odebrané jikry se oplodní spermatem mlíčáků. Aby se jikry neslepily, proplachují se odlepkovacím roztokem. Pak jsou umístěny do líhňových přístrojů. Z oplozených jiker se za 3 až 5 dnů vylíhne drobný plůdek. První dny ještě není schopen aktivně přijímat potravu. Živiny proto čerpá ze žloutkového váčku. Teprve po 3 až 4 dnech od vylíhnutí je plůdek připraven k přepravě do plůdkových rybníků. Kapr je hlavní chovnou rybou našeho rybníkářství, má však své odlišné formy. Šupináč má celé tělo pokryté šupinami. Lisec má šupiny v oblasti ploutví, řádka o šupení probíhá ještě na boku. U kapra hladkého se šupiny na těle téměř nevyskytují, zbývají jen u kořenů ploutví. Vyšlechtění kapři se vyznačují vysokým hřbetem a masitým tělem. Základní potravou kapra jsou drobní živočichové dna a zooplanktonu. To by při jejich intenzivním chovu nestačilo, a proto se kapři musí přikrmovat většinou obilovinami. Ty dodávají rybám především energii. Ryby se konzumují po celý rok a proto se loví i v létě. V teplém počasí se však rybníky nevypouštějí. Ryby se odlovují takzvaně na plné vodě. Na místě s rovným dnem se rozveze zátahová síť, měřící i několik set metrů. Tou se pak uzavře část rybníka. Ryby jsou v teplé vodě velmi aktivní a není snadné je odlovit. Během letních odlovů veterináři kontrolují zdravotní stav rybí obsádky. Tě obsah kyslíku především závisí na teplotě vody. Oba údaje proto rybníkáři pomocí moderních přístrojů pečlivě sledují. Letní voda je v rybníku málo průhledná. To ovšem neznamená, že je znečištěná. Zákal vody způsobuje výskyt drobných rostlinných i živočišných organismů, tvořících základ potravního řetězce rybníku. Rybáři pečlivě sledují výskyt této přirozené potravy. Na základě rozboru ji doplňují umělými krmivy od obilovin až po granule, obsahující živočišné bílkoviny, vitamíny, minerální látky a další složky výživy. Nicméně většina organických látek přichází do rybníka v přitékající vodě. Biologickým procesem, končícím vlastně až rybím masem, se tyto látky z vody odstraňují a její kvalita se tak výrazně zvyšuje. Málo kdo si při pohledu na neprůhlednou vodu uvědomuje, že chov ryb je ideálním čistírenským procesem a že rybníkářství tak přispívá k udržování biologické rovnováhy v povrchových vodách. V této trošce vody je několik milionů živých organismů. Na přírůstek 100 kg spotřebuje obsádka kapra 600 kg zooplanktonu. Ten na svůj růst musí využít kolem 4200 kg řas. I tento fakt dokumentuje, jak náročné jsou podmínky chovu ryb.
husté porosty rákosin. Působí sice romanticky, obsadí-li však větší část rybníka, zmenšuje se rybám životní prostor a rybník takzvaně vyrůstá z vody. Vodní plocha se zmenšuje. Na zarostlých rybnících musí rybníkáři čas od času rákosové porosty likvidovat. Vždy však počkají na dobu, když v rákosí nehnízdí vodní ptáci. Vedle Amura Bílého jim při likvidaci rákosí pomáhá ondatra, pro kterou je tato rostlina pochoutkou. Přestože chov ryb v rybnících využívá řízených biologických procesů, nevyhne se ztrátám na rybích obsádkách. Ty mohou být například způsobeny nejen špatnými klimatickými podmínkami, ale často i zvýšenými stavy přirozených predátorů. Mezi ně patří i volavka popelavá, hnízdící vysoko v korunách stromů. Ta spotřebuje denně kolem 0,5 kg ryb. Loví však i myši, žáby a větší hmyz. Velmi nepříjemná dokáže být v mělčinách plůdkových rybníků. Ze svého hnízdiště letají volavky na lov až desítky kilometrů. Vydra říční je dokonale vybavena k lovu ve vodě. Dává přednost rybníkům, kde je vysoká koncentrace ryb a lov tedy relativně snadný. Za týden uloví 4 až 7 kg ryb. Zatímco volavka a vydra jsou původními obyvateli střední Evropy, kormorán velký do Čech přišel ze severozápadní Evropy před několika lety. V některých oblastech doslova zdecimoval rybniční obsádky. Že přes naše území přelétává, odpočívá a loví zde kolem 10 000 kormoránů. Dalších 1 000 jedinců zde pravidelně hnízdí. V každém hnízdě jsou 2 až 3 mláďata. Kormorán je velmi zdatný lovec a denně spotřebuje kolem 0,5 kg ryb. Kvalifikované odhady říkají, že kormoráni zlikvidují v Čechách a na Moravě za jeden rok ryby v hodnotě 19 milionů korun. Tyto ztráty jdou na vrub rybářským podnikům. Kormorán je přísně chráněn a proto by bylo spravedlivé, aby stát tyto ztráty alespoň částečně kompenzoval, jak to bývá zvykem v zahraničí. V sousedním Německu kormoráni takřka zlikvidovali rybniční chovy ryb. Kormorán se vrhá z oblohy pod hladinu a útočí na ryby. Některé větší kusy zraňuje svým ostrým zobákem, aniž by měl sílu je vynést na hladinu. Takové ryby velmi často hynou.
Větší kolonie racků rovněž poškozuje produkci ryb. Loví drobné rybky i vodní bezobratlé a ubírají rybám potravu. Zatím jsme hovořili o rybnících pouze v souvislostech s chovem ryb. Rybníky v krajině však mají mnohem více funkcí. Jsou to vodohospodářská díla, zadržují vodu v krajině. Při jarních povodních dokáží rybniční soustavy odolat přívalu vod a zabránit škodám. V neposlední řadě mají rybníky i svou nezastupitelnou krajinotvornou funkci. Určitě je s nimi spojena i představa rekreace, ale našlo by se toho jistě mnohem víc. Rybníky Velký a Malý Tisí na Třeboňsku, Zbudovský rybník a Blatec na Hlubocku, Řežabinec na Protivínsku a mohli bychom jmenovat další. Tyto rybníky mají jeden společný jmenovatel. Vytvářejí nenahraditelné životní prostředí pro vzácné druhy fauny a flóry. Na Blatci například hnízdí vzácný a přísně chráněný kolpík bílý. Naše příroda přes všechny existující problémy vyniká druhovou rozmanitostí. Je to také zásluhou rybníkářů, kteří na rybnících hospodaří tak, že zde tyto druhy mohou prosperovat. Vrcholem rybníkářovy práce jsou podzimní výlovy. Je to nesmlouvavý okamžik pravdy, kdy se ukáže, jak se na rybníku hospodařilo a jak rybník své hospodáře odměnil za celoroční dřinu. Kapr ovšem není jedinou rybou chovanou v rybnících. Doplňkovou obsádku tvoří lín, bíložravé ryby, síhové, ale i ryby dravé, štika, candát, sumec a okoun. V chladnějších rybnících s celoročním průtokem vody může být doplňkovou rybou i pstruh duhový. Uplyne ještě několik týdnů od výlovu, než se kapr objeví na tradičním štědrovečerním stole. Vytříděné ryby z podzimních výlovů nejdříve putují do sádek a odtud teprve na vánoční trh. Tradiční prodej živých ryb se však bude postupně snižovat. Současným trendem jsou zpracované ryby, například filety z kapra, s prořezanými svalovými kůstkami. České rybníkářství v sobě spojuje tradici, chovatelské umění i aplikace nových vědeckých poznatků, a proto jistě najde své místo i v 21. století.